Rozvod někomu prospěje? Manžel mě opustil proto, že jsem k němu byla asi příliš upřímná. Poznal jsem ženu, jsem do ní blázen a budeme se brát. Jiný zase neví, jak dál. Chci se už pohnout z místa, ať s tebou nebo bez. A přesto... Promiňte, neruším vás tím? Ne, určitě mě nerušíš. Vždycky jsem chtěla být něčí můzou. To může být i horší. Vím, že je ženatý a já vdaná. Naomi Watts. Umíte si představit... Co? No, nás dva. A Antonio Banderas. Vážně. Ve filmu Woodyho Allena. Poznáš muže svých snů v pátek ve 20:15 na Joy Cinema.